Ma che stai temendo male tu? Ti vi lasciate spajetkami, vieš, smaragdy? Madame má na mysli všechny? Přineste je, chci si vybrat. A pochopitelně lakované střevíce. Ty, co po nich už léta dychtíte. Chtěla byste se v nich vdávat. Přiznejte, že vás svedl, že jste těhotná, přiznejte to. Řekla jsem vám, Pavlo, že nemáte plivat. Ať si ve vás ty plivance spí, holčičko, ať si tam hyní, ať se v nich ten pomatený kluk utopí. Vy jste tak odporná, krásko. Předkloňte se trošku víc a podívejte se na střevičky. Vidíte se v nich? Myslíte si, že mě těší vědomí, že mám nohu obalenou závojem vašich slin? Mlhou z vašich močálů? Přeji si, aby byla madam krásná. To budu. Nenávidíte mě, že? Drtíte mě svou úslužností, svou ponížeností, svými mečíky, rezedou. Máme tu toho zbytečně moc. Přemýšlejte, to je hrozné. Budu krásná tak, jak vy nikdy nebudete. S tímhle tělem a tváří totiž Maria mě svedete. Ten kluk nám je opovrhuje a jestli vám udělal dítě... Já se... Mlčte, huso. Moje šat. Rudé šaty. Madam si vezme rudé šaty. Řekla jsem ty bílé s pajetkami. Lituji. Dnes večer na sobě bude mít madam šarlatové šaty ze sametu. Aha. Proč? Ňatra, madam, jsou pod sametovou látkou nezapomenutelná. Třeba když vzdychá a mluví s pánem o mé oddanosti. Vašemu smutku by ale černá toaleta posloužila lépe. Pavla je tady, jasnější než kdy jindy, zářící. Madam si myslela, že jí ochrání ty její barikády z květin, že jí spasí její výjimečný osud, ale to nepočítala se vzpourou služek. A vzpoura roste, madam, a propíchne ten váš románek jako bublinu a ta splaskne. Pán byl jen obyčejný zloděj, aby... Mlč! Já že mám mlčet? Tak to je snad hloupý vtip. Madam by měla mlčet. Má strhaný obličej. Přejete si zrcadlo. Oh, jsem krásnější. Nebezpečí kolem mě rozsvěcí svatozář. Pohlo, ty jsi jenom temnota. Pekelná. Já vím, tohle znám naspaměť. Šlo bych tam raději za vámi, než abych nechala svou nenávist ochladnout. No tak, no zasmějte se. Pomodlete se hodně rychle, stať vyřízená drahoušku. Dejte ty pracky pryč a ukažte mi ten váš přehoučký krčený. Udělám to rychle a potichu. Ano, vrátím se do kuchyně, ale nejprve tady dodělám práci. Chtěla jsem tě osvobodit. Už jsem nemohla dál. Dusilo mě, když jsem viděla, jak se dusíš ty. Jak rudneš, jak bledneš, jak hniješ, když je na tebe ta žena tu sladká, tu kyselá. Máš pravdu, vyčítej mi to. Příliš jsem tě milovala. Ačkoliv... Ty bys byla první, kdo by mě udělal, kdyby jí zabila. To kvůli tobě by mě odvedla policie. Čeho se bojíš? Lítám v tom já. No, sestřičko, nemyslela jsem to tak. Ona se brzo vrátí. Nikoho jsem nezabila. Byla jsem zbabila, chápeš? Dělala jsem, co bylo v mých silách, ale ona se ve spaní otočila.
Pokrývka se nadouvala, jak klidně oddychovala. Byla to madam. Nič. Ještě ne. Chtěla jsi to slyšet. Počkej, ještě ti něco řeknu. Poznáš, jaká tvá sestra je, z čeho je udělána. Co dělá služku služkou. Chtěla jsem ji uškrtit. Pomysli na nebe. Pomysli na nebe. Myslí na to, co bude potom. Nebude nic. Já už mám pokrk klekání v hlavicích. Kdybych na sobě v kostele měla rudý samet abatyší nebo nosila kámen kajícnic, alespoň mé chování by bylo znešené. Podívej se. Jen se koukni, jak se jí to trpí. Jak si krásně trpí. Její bolesti proměňuje a dělá ji dokonce ještě krásnější. Nestratila hrdost ani na policii, když se dozvěděla, že její milenec je zloděj. Přímo jásala. Teď je to nádherná opuštěná žena, kterou z obou stran podpírají její dvě pozorné služebné. Viděla jsi ji? Její smutek se cpití jako její šaty. Jako satén všech šatů, co má, jako její lustry. Pavlo, krásou svého zločinu jsem chtěla vykoupit ubohost svého smutku. Pak bych to tady zapálila. Všechno promluví, Pavlo. Všechno nás obviní. Záclony, kterých se dotkla svými rameny. Zrcadlo, které vidělo mou tvář. A to světlo. Světlo všechno prozradí. Kvůli tvé neopatrnosti je všechno ztraceno. Všechno je ztraceno, protože ty jsi neměla sílu na to. Na to? Zabít ji. Já ještě najdu potřebnou sílu. Kde? Kde? Vězíš v tom víc než já, nedokážeš se nad to povznést. Stačí ti pomyslet na mléka, že jsi z toho celá pryč. Je to tím, že jsem neviděla její obličej. Měla jsem k ní najednou strašně blízko, jak tam tak spala. Musela bych jí s prsou odhrnout přikrývku, abych se dostala ke krku. A přikrývky byly teplé, noc černá. Tyhle věci se přece dělávají za bílého dne. Nejsi schopná tak hrozného činu. Ale mně se to podařit může. Já jsem schopná všeho, víš. Rohy pnou. Ano, promluvme si klidně. Jsem silná. Pokusila ses mě ovládnout. Ale já... Promiň. Já vím, co říkám. Jsem Pavla. A jsem připravená. Já už toho mám pokrk. Já už toho mám pokrk. Pokrk toho být. Pavlo. Futrálem na deštník, špinavou jeptiškou, bez boha, bez rodiny. Já mám pokrk toho mít sporák za oltář. Jsem drzá, hnusná děvka. V tvých očích taky. Pavli, madam nepřichází, jsme nervózní, já už taky nemůžu dál. Už mám dost toho, jak jsme si podobné. Nenávidím své ruce, své černé punčuchy, své vlasy. Nic ti nevyčítám, sestřičko. Uklidňovalo tě procházet se tady. No tak bych to. Chtěla jsem ti pomoct. Chtěla jsem ti utěšit, ale... Vím, že se ti hnusím. Odpuzuju tě. A vím to proto, že ty se hnusíš mě. Milovat se v otroctví znamená nemilovat se. Znamená to milovat se až moc. Ale já už mám pokrk tohohle děsivého zrcadla, které mi vrací můj obraz jako hnusný zápach. To ty jsi ten hnusný zápach. Tak dobře, už jsem připravená. Budu mít korunu. Budu se moct procházet po pokoji. Jen kvůli tomu ji nemůžeme zabít. Vážně? Není to dost. Proč prosím vás, kvůli čemu jinému? Kde a kdybychom našli krásnější záminku, tohle není dost. Pojď, poradíš mi. Rohypnol. Ano, rohypnol. Rohypnol! Netvař se tak, musíš být veselá a zpívat. Pojď, zaspíváme si. Zpívej tak, jak budeš zpívat, až půjdeš žebrotou po ambasádách a dvorech.
jeden by se kvůli tomu nakonec ještě vrhnul z okna. Vražda! Teď to je přece něco nevýslovně směšného! Musím si je koupit. Jaká podsta? Jaká nedbalost? Obkládá ten nábytek růžemi a prach neutřete. Madame není s odvedenou prací spokojená. Ale paní, jsem velmi spokojená. Madame je mrtvá. Natažená na linu.